Miloslav Rozner, vítejte ve studiu. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Dovolte mi lehkou nadsázku. Jestliže získal vaši nominaci, předpokládám, že víte, co děláte, protože on se do té problematiky velice dobře zabrousí. Je zde Kane Roznere, SPD a tento svátek české státnosti, jak vnímáte? A samozřejmě ještě poprosím i vás o komentář k tomu, co včera řekl Dominik Duka. Tak my teď v současné době SPD je pravidelně na kampani. I včerejší den jsme tvořili v kampani a k výroku jako spousta tady mých kolegů se přidávám k tomu smyslu, že netuším, jak to přesně pan Duka myslel. Čili nechcete to nějak blíže komentovat? Prozatím ne. Poznera za SPD, aby také definoval, nebo pokusil se definovat základní teze priorit v kultuře vaší strany. Tak já za sebe asi řeknu tolik, že já si myslím, že kultura velice, velice upadá, protože když si vezmu, já v kultuře se pohybuju přes 20 let a vemu to tak, že se dříve dělalo spoustu akcí, spoustu se pořádalo akcí, dneska to velice upadá. Kultura je prakticky... Není to spíš naopak, že třeba na těch malých obcích na venkově víceméně své pomocí si lidé dělají různé koncerty kapel, různá, já nevím, grilování a takovéhle věci. Taková ta pospolitost, není toho naopak víc? Já když přijdu kamkoliv do regionu, tak vždycky se tam něco děje někde. No určitě možná s vámi jakoby tak úplně nesouhlasím. Protože... Ne, já to neberu jako, že bych si vám dovolil oponovat, ne, ale ne. Mám ten pocit, že když člověk někam přijede, tak vždycky v té vesnici minimálně je velký plakát, že v neděli se tam něco bude konat. Tak já vám řeknu, že v těch 90. letech toho bylo poměrně víc. A mluvím, jak říkám, ze své vlastní zkušenosti. Takže... SPD říká, pane Roznere, stát musí získat účinné nástroje kontroly tam, kde se hospodaří s veřejnými prostředky. Čili pro vás je v oblasti kultury, nechci to interpretovat, ale vysvětlete, prosím, prioritou než to, jaké peníze kam půjdou, aby bylo jasné, jak se s nimi nakládá? No tak samozřejmě, jako chceme změnu jakoby financování kultury v tom smyslu, aby stát aktivně vstupoval do kulturních projektů jako investor, který vloží peníze a podílí se na případném zisku. Jen tak můžeme zvýšit objem peněz vkládaných do kultury. Musíme kritizovat a zjednodušit proces žádostí o spolu... Víte, vy to čtete? To je z programu vašeho? Ne, to nečtu, to jsem si dělal tady, než jsem sem šel nějaké to. Dobře. Dnes na dotace dosáhnou jen dotační profíci a známí známých. Je třeba zpracovat koncepci systémové podpory obnovy ochrany a obnovy památek, která dneska prakticky dobře. Jinak to já jenom jsem byl překvapen, že obvykle to kandidáti říkají z hlavy, ale v tomto případě, pokud někdo chce něco číst, tak samozřejmě může. Dělal jsem si poznámky. Ne, to je v pořádku, to si klidně čtěte nebo dělejte poznámky, jak potřebujete. No já ještě, když dovolíte, zareaguju. Musím, protože máme tady zástupce Hnutí ANO a ČSSD a ty slibovali revizi církevních restitucí a jak víme, neudělali nic. Dobře, tak nechme, stanovisko... dobře, tak nechme zareagovat nejprve zástupkyně ČSSD a pojďme k té mojí otázce. Co znamená kořeny židovské, antické a křesťanské kultury v případě podpory kultury v SPD? No tak teď úplně přesně nevím na tohle odpověď, to se přiznám. Nicméně jako ještě mi dovolte zareagovat, protože je hezké, jak tady vznikla diskuze mezi dvouma vládníma stranama. Vy jste ji vyvolal, ale prosím, pojďme. No právě, to je dobře, to je přece poenta tohohle pořadu. Pořádku. Nicméně ještě bych rád taky k těm církevním restitucím, protože se tady většinou vyjádřili všichni. Sám za SPD řekl, že naše stanovisko je, že nám nevadí, že se vrátili církevní restituce, ale co nám vadí, je výše finanční náhrady. Dobře, pojďme prosím už od církevních institucí k dalším tématům a zůstaňme ještě u té židovské, antické a křesťanské kultury. Vysvětlím, proč překvapilo mě, že věta budeme předávat hodnoty evropské kultury humanismu vycházejícího z antiky a židovsko-křesťanského duchovního odkazu jsem našel i v programu TOP 09. Zní to, promiňte, jako kdybyste od sebe z SPD opisovali a mám pocit, že příliš často průniky mezi vašimi stranami nejsou. Proto mě to zaujalo, proto bych se na to chtěl zeptat. Zajímavé, jestli třeba SPD by zrovna s tímhle souhlasila, protože vy se často vymezujete vůči migrantům, vůči, řekněme, i menšinám, svým způsobem varujete třeba. Tak by mě zajímalo, jak byste na tohle reagoval. No,
Přiznám se, že jsem úplně neposlouchal, paní, ale každopádně, když jste... Aby to bylo dobré tady poslouchat, to chápu, nechci, vám, to nechci vám to nějak radit. Tak jak znám, ale program strany Zelené, nebo teze strany Zelených, tak ty jsou pro, samozřejmě pro imigranty a pro tyto věci. My samozřejmě v SPD jednoznačně jsme proti tomu, ale to asi nevím, pane kolego, kde jste to četl, že jsme pro imigranty. Možná jste nečetl úplně pozorně. Asi ne teda, no. Asi mě váš ten program asi tak až úplně nezajímal, evidentně. Já myslím, že to asi tuším, že to možná bude vzájemné, bych si troufnul utnout tuto diskuzi. Pane, jaký měla SPD na podobně schátralou památku, která je třeba v soukromých rukou a majitel se k ní nějak nehlásí? Tak určitě bychom řešili se s ním nějakým způsobem spojit a pokud by ta cesta nebyla, tak určitě způsob odkoupení. Ale určitě ty památky opravovat, jako je to ve spoustu. Ale kdo je má opravovat? Odkoupení, to znamená, že by stejně ten město. Stát nebo město do toho muselo dávat poměrně dost velké prostředky. Tak furt lepší, než aby tam ty objekty byly ještě více zničené. Pane Roznere, váš předseda pan Okamura byl rovněž pro zamítnutí toho zákona. Při projednávání doslova uvedl, přináší navíc zhruba 100 paragrafů, které ochranu památek jen komplikují a zbyrokratizují. Na druhé straně autoři zcela zjevně vynechali šanci a nutnost modernizovat ten současný zákon. Takže nový zákon nemá vůbec existovat a má se pouze nějak inovovat, vylepšovat ten stávající?